Informační centra pomalu bilancují letní sezónu. To Vsetínské pravidelně rozšiřuje své služby a každoročně registruje nárůst návštěvnosti. A i letos mají důvod ke spokojenosti. Od května do poloviny srpna přivítalo Vsetínské ICčko téměř 10 000 návštěvníků. Zájemců o poznávání města, poznávání okolí byl vyšší. Skupiny lidí, kteří tady chodí, aby poznali krásy Valašska a krásy našeho města, jsou různé. Jsou to rodinky, jsou to starší, mladí, jsou to cyklisté, jsou to lidé, kteří jdou cíleně za nějakým konkrétním dotazem, nějaké konkrétní místo, hodně teda cyklisté. Pracovníci infocentra odpovídají denně osobně nebo telefonicky na desítky dotazů a nouze není ani o nevšední zážitky. Byl tady třeba taky klučina, to byl nějaký Francouz, mluvili jsme spolu teda anglicky, který zase se přihlásil k nějakému závodu a byl bezradný, protože se nemohl vyznat v těch startovních listinách, které jsou psány česky. Takže jsme to tady luštili a společně jsme dávali dohromady vlastně jeho pozici na tom startu a bylo to docela zajímavé. Červencovou návštěvnost zvyšují také účastníci Mezinárodního týdne turistiky na Valašsku. Chodí k nám do informačního centra pro materiály nebo se jenom podívat, odpočinout, natisknout si razítka, zeptat se co a jak. Vsetínské informační centrum poskytuje informace také pro občany města. Tipy na výlety, případně jakékoliv dotazy řešíme, jo? To nemusí být jenom z oblasti turistiky. Ty dotazy jsou různé, to je z oblasti firem, z oblasti lékaře, z oblasti právních, kdy přijdou s nějakým problémem, jo? Hlavně třeba starší lidé, kteří si neví rady. Stále žádaným artiklem jsou upomínkové předměty z Valašska a propagační materiály o městě. Přijeli jsme z Karlových Varů, protože tam bydlíme, ale pocházíme tady odsud, z Moravy. Tatínka mám ze Vsetína, maminku z Valašského Meziříčí. Já jsem se tady sama narodila. Cíleně jsem sem šla pro publikaci o Vsetíně, protože tatínek bude 80 a už se sem samozřejmě nedostane. Pořídila jsem DVDčko, tam jsou fotky a CDčko taky se starýma fotkama Vsetína, protože on je tady hrozný patriot. Paní Jana byla jednou z více než 150 návštěvníků, kteří denně zamíří do infocentra. A samozřejmě, když jsou akce typu záření, Mezinárodní týden turistiky, jakékoliv tady tyto větší akce, které se konají ve Vsetíně, tak je to mnohem víc denně. Jo? A potom taky samozřejmě těch cizinců tady přibývá.